u rybníka, tam, kde se Anča svíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku, a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný snílek, a někdy dobrá návrada. Dobrý den, jmenuji se Jirka Úředníček a vedu rybářské kroužky. Bohužel, jak vidíte, jsem v roušce, to znamená, že je nouzový stav. A protože vedu kroužek a nemůžu se dostat dětem, protože je zákaz vycházení, je omezená činnost a tak dále, tak aby děti o ten svůj kroužek nepřišly, tak teď mě poslouchejte, rodičové, tatínkové a maminky. Běžte si udělat na půl hodinky kafe, nalejte si dvojku červeného a na půl hodinky mi svěřte ty svý plcky. Ahoj, děti. Vidíte, že mám roušku, ale můžu si ji sundat. Mimochodem, pan ministr to dělá taky, protože jsme v improvizovaném studiu. Vedoucího kroužku budu dělat já a dneska nás přišlo 17. Ale protože se to nesmí, tak jsem použil a poprosil svého kamaráda, kameramana Yetiho, a dneska vás, děti, bude hrát Yeti. Věkový průměr mých dětí většinou je od těch 7 do těch 12, 13. Tady dneska vidíte, ale já věřím, že to zmákne. Abyste byli v obraze, můj rybářský kroužek je zaměřený hlavně pro ty začátečníky. To znamená, pro děti, kteří nemají jinou možnost, než se stát rybářem, způsobem, že budou chodit do kroužku, protože nemají tu možnost chodit s tatínkem, s maminkou, s dědečkem, s babičkou. Prostě nemají se jak možnost dostat k vodě, a to znamená k rybářským papírům. A protože já nevím, jestli se na mě díváte, už vy, který ke mně chodíte několik let, anebo někteří, který začínáte, tak aspoň si to zopakujeme a já začnu zhruba tak nějak od začátku. Aby jsme se v České republice stali rybářem, musíme splnit několik věcí. Tomáši, vypni ten mobil. Jako první věc musím říct, rodičové, prosím, na můj kroužek, dětem vypnutý mobil, žádný tablety, žádný počítače. Protože když mě 16 lidí poslouchá a jeden ruší mobilem, já to chápu, je to dobrý, může ho mít v kapse, ale už ho schovat, je to dobrý. Přece jenom to ruší. A většinou snažíme se dělat ten výklad takovým stylem, aby to ty děti bavilo. To znamená, že nemá čas hrát nějaký hry, že jo, Tomáši? Tak. Začneme úplně od začátku. Aby jsme se stali rybáři, musíme splnit několik povinností. První a důležitá je znalost ryb. To znamená, že já vás nebudu biflovat něco, abyste se... Stejně 90% rybářů v České republice si myslím, že nepozná všechny ryby. A to je bohužel tvrzení. Pro mě je důležitý, abyste věděli, jak které ryby vypadají, a ty základní, abyste poznali. Samozřejmě to nebudete umět na poprvé, na podruhý, to je jedno. Protože občas chodíme k vodě a jak jistě víte, pořádáme rybářské závody a u té vody přece jenom, když chytneme nějakou rybu, tak si o ní něco řekneme. Ale začneme úplně ze začátku. Aby jsme se mohli stát rybářem, jak jsem říkal, tak musíme splnit zkoušky. U dospělého se to neřeší. Dospělý veme test a vyplní ho. A já teď budu citovat zákon. Zákon říká, že v České republice každý, kdo se chce stát rybářem, musí splnit zákonnou věc vyplnění testu. A proto dotaz některých tatínků, jestli jejich 3, 4, 5 letá ratolest může mít státní rybářský lístek. Já odpovím, není tam věkový průměr, nebo vůbec věk, spodní hranice není. Zákon říká, že každý, kdo splní povinnost, vyplní test, to znamená, že umí číst. Takže mně je jedno, jestli tomu prtěti je 5, 6 nebo 7. Pro mě je důležitý, že veme zákon, a já se zeptám, kolik je míra ryby? U mě se to nemusí biflovat. On takhle nalistuje. Kapr 40 cm. Ve chvíli, kdy toto dítě přečte, máme vyhráno. A je mi jedno, jestli mu je 5, 6, 9. To samý. Důležitá věc je to proto, že on půjde někam na ryby, nalistuje si revír a tam je napsáno, že se nesmí něco. Ale to dítě, když si to neumí přečíst, tak je škoda, aby on tady zbytečně přišel. Že jo? Takže... To jsme si řekli asi ten začátek a nejčastější dotaz těch rodičů. Ale aby se děti nenudili, jak vidím, aby se nenudili, tak
Já to většinou dělám formou otázek a odpovědí. Zeptám se. Tobiku, řekni nám. Myslíš si, že stačí jít k vodě, když si udělám státní rybářský lístek? Ano nebo ne? Ano. Já vím, že zrovna jsem řekl Tobik. Tobik je jeden z mých nejšikovnějších, ten to ví, ale není to tak. První věc je udělat si státní rybářský zkoušky. To znamená, že naučím se, teď řeknu hrozně odborně, jo. Základ je zákon 99. K tomu je prováděcí vyhláška 197, k tomu jsou bližší podmínky. A k tomu znalost ryb, ale taky všechno, co k tomu patří. Flora, fauna, to znamená česky, to řeknu pro děti. Kytičky, rostlinky a tak dále a tak dále. Samozřejmě s tím, že nikdo, protože většina dětí, druhá, třetí, čtvrtá třída, za mě se to jmenovalo dějepis, já nevím, dějepis, jak se to jmenuje dneska, se to budou učit. Ale je strašně důležitý, aby to dítě, když tu rybu veme, aby vědělo vůbec, jak se ta ryba jmenuje. Myslíš přírodopis. Ono se to jmenuje přírodopis? Já jsem řekl dějepis, no, protože já už jsem myslel úplně na něco jiného, ale to je dobře, že spolupracuju, to je děkuju, že jsi mě to opravil. Tak, pokračuju dál. Takže zhruba ty děti absolvujou, já nevím, 3, 4, 5 docházek ke mně do kroužku, kde já jim volnou formou vyprávím něco o zákoně, chvilku, prováděcí vyhláška, říkáme si věci, co se smí a nesmí. A ve chvíli, kdy si myslím, že ty děti to umějí, tak dostanou papír, udělají test a ten test se stává ze zkoušky, ze znalosti ryb, základních samozřejmě, a ze znalosti rybářského řádu. Ve chvíli, kdy to udělají, dostanou osvědčení o získané kvalifikaci pro první státní rybářský lístek, to vypadá takhle, samozřejmě pak si to ukážeme v detailu. Tatínek nebo maminka s tím papírem půjde na odbor životní prostředí v místě bydliště nejčastěji a tam zažádá o státní rybářský lístek. Myslím si, že pro ty děti dneska už se dělá takzvaně na doživotí, to znamená na neurčito, ale myslím si, že děti to mají tou hranicí 10 let. Zaplatí si státní rybářský lístek a v té chvíli se stali rybářem. Zeptám se, Robine, myslíš, že to stačí nebo co budeme dělat dál? Nestačí. A co se ještě bude dělat? Zkoušky. No, to už máš. Zkoušky. Státní rybářský lístek máš. Co dál? No, já to řeknu. Já to řeknu asi takhle. Ve chvíli, kdy máme státní rybářský lístek, můžeme se stát členem. Vybereme si organizaci, je jedno jakou, protože dneska na tom vůbec nezáleží. Jednodušší je vybrat si takovou organizaci, která je v místě bydliště, mám ji nejblíž. Abych nebydlel v Kotěhůlkách a jezdil na... Já nevím, na druhou stranu, ale je to jedno, jo, je to úplně jedno, protože důležitý je si ji vybrat. Přijdete do té organizace, tomu jednateli nebo tomu, kdo vydává tu povolenku a dělá to členství, předvedete státní rybářský lístek a řeknete mu, já bych chtěl pro svého syna, dceru, který zdárně složil zkoušky a má státní rybářský lístek, chtěl bych udělat členství. To znamená, že... Členství znamená, že v té organizaci ten jednatel, hospodář nebo někdo vyplní členskou legitimaci a z toho dotyčného vašeho dítěte, to vypadá takhle, ta legitimace, udělá člena. Ve chvíli, kdy se stanu členem rybářské organizace, se zavazuju ke třem věcem. První, to znamená, že každý rok musím zaplatit členský příspěvek. Pro děti do 10 let je to 100. Druhý, ve chvíli, kdy si koupím povolenku, ta vypadá takhle, tak ji musím po skončení platnosti a povolenky se prodávají na jeden kalendářní rok. To znamená, že i jestli ji koupím v lednu, v červenci nebo v listopadu, stále platí do prosince. A tady je dole taková věta, že tu povolenku musím do 15 dnů po skončení, to znamená do 15. ledna řádně vyplněnou vrátit. To je druhá povinnost. A třetí povinnost je, že se člen zúčastňuje členské schůzí, ale v dnešní době na to lidi nemají čas, takže těch schůzí se většinou zúčastní 5-7 lidí. Ale ty první dvě jsou velice důležitý. Tak, řekli jsme si, že se stanu členem. To znamená, že ten jednatel vyplní legitimaci a dále si můžu zakoupit povolenku. Povolenka k lovu mě opravňuje lovit na vodách, pstruhových nebo mimopstruhových. Ve vašich případech dětí to většinou bývají mimopstruhové vody. A teď se musím rozhodnout, jestli chci
místní povolenku, to znamená v našem případě, protože jsme v Praze, pražskou, ale můžu být středočech, východočech, západočech, jihočech, jihočeskou, středočeskou, to záleží na něm, a nebo takzvaně celosvazovou. Celosvazová znamená celá republika bez jižní Moravy. To znamená, že podle toho, kde to dítě v našem případě bude chytat, já nevím, je Pražák a má chatu v Kácově, ale to už je problém, to by byly dvě povolenky, takže pro něj se vyplatí celosvazová. Ale člověk, který je Pražák a bude chytat jenom v Praze, mu stačí pražská. Ceny povolenek na tenhle rok pro děti 300 korun, pražská 650, celosvazová si myslím, že je úplně bomba, když dospělácká stojí 2500. Takže tohle máme vyplněný, povolenku mám vyplněnou a Milane, můžu k vodě? Jo, určitě. Čili splnil jsem zákonem stanovený všechny věci, jsem členem, mám zaplacenou členskou známku, brigády děti do 18 let neplatěj a můžu k vodě, protože mám povolenku, tady mi vylepili povolenku a jdu k vodě. Takže jsem členem. Tak, výborně. Takže jsme si řekli základy, to je velice důležitý a budeme se trošku věnovat něčemu jinému. Tak. A teď si řekneme další důležitou věc, a to je, co sebou u té vody musím mít. Matyáši, povídej, co si myslíš, že musím mít? Svačinu. No, tu můžu mít, ale jsou zákonem stanovené věci, které musím mít. Svačinu můžu mít. Co dál? Prut. Bartíku, prut, to je taky dobrý, ano, většinou na rybách je potřeba prut, ale... Židličku. To je taky dobrý, ale to pořád nejsou ty tři důležité věci. Odběrák. No, výborně. Takže rybářský řád nám stanoví, že musíme mít tři věci. První, Bártík řekl správně, odběrák. Co dál, Milane? Peán. Výborně. Český vyprošťovač háčků. Je jedno, jestli je to peán, obůstek, líšky, ale prostě něco, co vyndá z ryby háček. Nejčastěji to bývá pevan nebo obustek. O tom se budeme bavit později. To je druhá věc. A třetí, co musím mít? Musím mít podložku pod ryby? Ano. Je dobrá, ale nemusím mít, bohužel mít. Zákon to bohužel nestanoví, což mě strašně mrzí, protože nešetrné zacházení s rybou. Vemte si, že každá ryba má na sobě nějaký ochranný sliz, nějakou vrstvu. Má to z toho důvodu, aby se chránila před nemocema, parazitama a tak dále. Teď si vemte, že vy vemete rybu suchou rukou a prásknete s ní někam do bláta, do písku, do něčeho a ten sliz z ní sundáte. Pokud si tu rybu nenechám a nezabiju ji a nesním ji, pokud to teda se smí, tak ji pustím. A ta ryba už má mnohem větší šanci něco chytit, nějaký parazit nebo být nemocná. Takže já bych doporučoval ty podložky mít, ale mít je nemusím. Řekli jsme si, že musíme mít podběrák, vyprošťovat žáčku a ta důležitá třetí věc, a to je? Metr. Správně, dobrý Tomáši, perfekt. Metr. Takže tři důležité věci. Milane. Obustek, podběrák a metr. Perfektní, dáváte pozor, to se mi líbí. Takže tyhle tři věci si jednoduše zapamatujete. Já vám řeknu, že u mě v kroužku si nemusíte nic biflovat. Hele, na to jsou školy, abyste se biflovali vzorečky a tak dále. To vůbec není potřeba. Stačí dávat pozor. A důležitá věc, že já na každém kroužku opakuju ty nejdůležitější věci, aby se to těm dětem, a děti mají mnohem lepší prostorovou paměť. A když mu to furt opakuju dokola, tak si toto dítě zapamatuje. Takže tři důležité věci. Řekli jsme si, je to jasný. Tak, a teď si řekneme něco o tom, jaký máme v České republice vody. Co si myslíš, Tobiku? Mimostruhový a pstruhový. No velice správně. Tobiku, já vím, že ty víš. Dobře, tak se zeptáme, Marlenko. Jaký ryby žijou třeba ve pstruhových vodách? Může tam žít štika? Jo, určitě. No. A kde se dají najít ty pstruhové vody? To nevím. Já to uvedu asi tak, hele, řeknu vám to asi takhle, děti. Máme pstruhový a mimopstruhový vody a ty pstruhový se skládají z pstruhového pásma a lipanového pásma. Většinou ty pstruhové vody bývají
vody, které tečou z hor, to znamená veškerý salmo, říká těm rybám se říká salmolide. Salmo je základ. A je jedno, jestli je to pstruh duhovej, pstruh potoční, siven, duha, to je jedno, jak se ta ryba jmenuje. Důležitý je, že je strašně náchylná na kyslík a potřebuje studenou vodu, čistou vodu, proudnou vodu. Ve chvíli, kdy něco z těchto tří věcí poruším, třeba nějaký jezedák spláchne močůvku do vody, tak ta ryba tam je salmonela. A tak, třeba, ale toho jsem nechtěl o tom mluvit. Ale každopádně většinou si budeme pamatovat, že pstruhové vody jsou takový, které jsou, které tečou z hor ze zhora. A teď se tě zeptám, třeba Honzo, myslíš si, že pstruh může žít třeba v nějakém rybníku? Nebo jasně. Jezoru? Může? No. A je to normální? Ne. Ne, správně. Hele, řekneme si to asi takhle. Většina, jo, ještě začnu. Víte, jaký je rozdíl mezi rybníkem a jezerem? Do jezera, jezero má pramen, takže tam nepřitýká žádný potok. No, taky, ale já to řeknu jinak. Může tam přitýkat spodní pramen, ale většinou rybníky jsou uměle budovaný, zatímco jezera jsou přírodní. To je asi základní rozdíl, bych řekl. A různý jezera mají přítok, třeba já nevím, může tam být horská bystřina něco přitýkat a proto tam ten pstruh může žít. A dneska se, říká se tomu šlechtí nebo kříží, dneska jsou vyšlechtěný takové formy pstruhů a sivenu a ostatních salmo, který vydrží už i, když to řeknu hodně česky špatně, už i víc znečištěnou vodu, protože v tom rybníku ta voda je teplá, nestačí se tak okysličovat a ta ryba si na to zvykla, nebo respektive je k tomu vyšlechtěná nebo vykřížená, nebo já nevím, jak to říct. Takže jsme si řekli, že máme pstruhový pásmo. A teď to druhý pásmo je mimo pstruhový a to se skládá z, ví někdo, Marlenko nebo Káčo, víš? Mm-mm. To byku, víš? Mm-mm. Honzo? Mm-mm. Ne. Tak, budeme mu říkat, že je parmové pásmo a cejnové pásmo. Parmové pásmo to jsou větší proudy a to je zase, tam žijou jaký ryby třeba. Už ten název sám nám říkáš, když je to parmový pásmo, tak jaký tam žijou ryby? Uhoř. Dobře, budeme říkat ano, uhoř. Ale většinou v parmovém pásmu žijou parmy. Je to jasný, parmy. Mimochodem, parma je jedna z nejkrásnějších ryb a to je moje srdcovka. Já zrovna nevidím obrázek. Ale výborně, takhle vypadá parma. Parma, oni si pak taky něco řekneme, je to krásná ryba. A teď, když se vracím k těm rybám. U nás je tradiční ryba kapr. Jsme Česká republika a je jasný, že je tam kapr. To znamená, že 80%, nebo nevím ty procenta, myslím si, že 80% ryb, který se nasazují a vysazují do revíru, jsou kapři. Samozřejmě rybářský svaz jako takovej nasazuje i dravce, i pstruhy. Dokonce kupujeme uhoří monté, to znamená malinký uhoříky a nasazujeme, protože díky přehradám a tak dále se nedostane ten uhoř do Sargasového moře k vytření. Ale 80% je kapr, takže u nás je to tradiční ryba. Mimochodem zeptám se, Honzo, co jíte na Vánoce? Jak, co jíte na Vánoce? Řízky, ano. A z čeho ten řízek je? Oliku, z čeho je řízek? Vepřovýho. Výborně, vepřovej. A co je naše tradiční vánoční jídlo? Adame, víš? Klobásy. Ne, řekněte mi děti, co jíte na Vánoce. To mě kapra. Teda... No správně. Proto je kapr tradiční česká, já, když řeknu vánoční ryba. Samozřejmě já na Vánoce, já ryby nejím. Já jsem závodník a pro mě je ryba kámoš. Já se s rybou vyfotím a rychle ji pustím, abych ji moc netrápil. Ale původem se vlastně, víme vůbec něco o kaprovi. Kapr jako takovej se k nám dostal někdy, typoval bych ve středověku. Já zrovna nechci zahloubat do nějakých století a tak dále, ale původní kapr, který byl v Číně a někdy kolem ve středověku, kolem roku 1500, blablabla, se sem k nám do Česka dovezl kapr, kterýmu se říká sazan. To je divoká forma kapra. A dneska v České republice ho chytnete spíš na Dolním Labi nebo někde na Moravě v těch dolních vodách. Je to už velice vzácný, protože kapra jako takovýho, teď se schválně zeptám, vy to pěstujeme nebo chováme? Pěstujeme. No jasně, pěstujeme. Chováme, pěstuje se řetkvičky. Ale ne, slyším to hodně, že se
kapři chovají, což je mazec. ale prostě je mi to jasný, že většina dětí, a to musím říct, nemá tu možnost, že má tatínka, maminku, dědečka, strejdu, bráchu, nemají rybáře. Takže veškeré informace se k ním dostanou buď z internetu v dnešní době, z tabletu, z mobilu, takže některý ty nesmysly, co tam čtu, to je mazec. Ale skutečně chování a pěstování je velký rozdíl. Takže ryby se chovají. Kapr se do České republiky dostal někdy ve středověku, někdy blíž, já nevím. Dostal se sem vlastně původní, co já jsem četl v různých knížkách, tak ho sem dostali mniši, který tenkrát stavili rybníky, protože zjistili, že kapr je velmi významná hospodářská ryba. Má velmi dobrý maso a už začali stavět někdy tenkrát rybníky. A původní ryba byl sazan, jak jsme si řekli, ale oni ho začali křížit nebo šlechtit. To znamená, že u nás máme strašnou spoustu kaprů. Schválně, Adame, řekni mi nějaký druh kapra. Kapra. Filipe, kapr. Jaký znáš? Lisec. Výborně. A dál? Šupináč. Výborně. Dál? Pololisec. Říká se mu, ano, pololisec, to je taky hezký, ale říká se mu správně řádkový, kapr řádkový. A ještě je taky kapr hladký třeba, který nemá vůbec žádnou šupinu. Těch kaprů je mnoho, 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 nebudu, hele, ichtyologové by ze mě neměli asi radost, ale zkrátka je jich hodně. Ale původní druh sazan, jak jsme si řekli, je vzácný. Ten, kdo ho chytí, tak si myslím, že může jásat, protože je to divoká ryba a hodně bojuje. Tím nechci říct, že kapr jako takový jinak nebojuje, ale to je jedno, to jsme zabředli někam jinam. Pak si budeme povídat o tom, co kapři žerou a tak dále. Ale když už jsme u toho, nějaký pan Jakub Krčín někdy kolem roku, teď paní učitelko dějepisu, promiňte, typoval bych 1560, řeknu, nevím. fakt jsem si to nestihl vygooglovat. Takže rok 1560, dejme tomu, pan Jakub Krčín začal stavět někdy v jižních Čechách kolem Rožumberku rybníky a celou rybníkářskou soustavu zjistil, že opravdu je kapr významná hospodářská ryba a díky němu ovšem on navázal na jinýho pána, který se jmenoval, ví to někdo? Ne. Netolický. Ale tím, já vás nechci učit dějepis, tady se bavíme o rybách. Ale tím jsem vám jenom chtěl říct, že díky vlastně Jakubovi Krčínovi a vůbec, on měl jednu velikánskou vlastnost. On byl vynikající, on dokázal všechno zprostředkovat a všechno zařídit. Takže byl vynikající organizátor. A díky němu máme do dneška rybníky. Mimochodem, v jižních Čechách máme jeden rybník, to je i jeho dílo, a ten se jmenuje, kdo to ví? Svět. No velmi dobře. A je to největší rybník? Myslíš si, že je to největší rybník v České republice? Jo. No. Je největší. A co jsou tady další rybníky, co třeba Rožumberk? To je menší. Tak já to uvedu na správnou míru. Svět jako takovej je někde na 15. 16. místě. Největší rybník je Rožumberk a má nějakých, co zase řeknu blbě, 485, 9, nevím, ne, už si to nepamatuju to číslo, není důležitý, ale je to náš největší rybník. A dokonce jsem četl, že je to největší rybník ve střední Evropě, možná i na světě. Každopádně na výlov takového rybníka se vyplatí, rodičové, když vemete svírat to lestit, je to několika denní záležitost, jenom týden, minimálně týden z toho rybníka, když zvednou stavidla, vypouštějí vodu, aby udělali zátah. A je to zážitek opravdu na celý život. Když si ten člověk ráno ve 4 stoupne na tu hráz a vidí, jak zatahujou, a jak to, je to opravdu dřina pro ty rybáře, ale pro diváka je to moc hezký pohled. No nic, to jsem jako zavedl úplně někam, kam jsem nechtěl. Ale ještě se vás zeptám. Řekni mi třeba, Honziku, kolik si myslíte, že je největší chycený kapr, jaký je vůbec rekord toho nejvíc chyceného kapra? Kolik může vážit? Jako u nás? Ne vůbec, světový rekord chycenýho kapra. To je hodně. Tak 60. Ne, to je moc. to už je takový sumec. Ne. Teďko nedávno to je, 2-3 roky možná, padl rekord 40 celých něco, to je kapr, 40 kilo.
To už je takový malý prasátko. Mimochodem, kaprovi se stejně říká, že je vodní prasátko, protože to je všežravec. Od malička sežere všechno. On se živí vším možným, co najde u sebe, i drobnýma živočichama, ale hlavně to, co jsem říkal, ten 40-kilový kapr se dožívá někdy 35-38 let, což je teda neskutečný. I u nás v České republice padají takovýhle rekordy a máme takovýhle ryby a jsou tady, říkáme tomu, soukromí nebo samostatně hospodařící revíry, který se předhánějí v tom, kdo má staršího kapra. Abyste tomu rozuměli, ten vlastník nebo provozovatel toho určitého revíru si ho koupí. Legálně ho koupí. Je jedno, jestli od Českého rybářského svazu nebo jiného chovatele, ne pěstitele, děti. A ten mu ho dá i s rodokmenem. To znamená, že mu prodá 15-kilovou rybu. Tenhle člověk si ji vyfotí, dostane k němu rodokmen, kde ta ryba byla, protože většinou to byla mateční ryba, která už se pak na to nehodí a on si ji pustí do svého revíru a napíše na web. Mám rybu 15 kilo plus, ale můžu mít 16, 18 a je vyfocená a jmenuje se třeba Vašík. Každý, kdo si zaplatí a na ten revír jde chytat, má tu šanci tu rybu chytit. On si ji potom vyfotí tu rybu a ten někdo, protože ji i zváží, vidí, jak ta ryba má třeba za rok přírůstek. A on ji například v roce 2010 ji nasadil jako 15 kilovou, v roce 2011 se chytla a už měla 15,80 a tak dále. Proto má, my tomu říkáme, že ta ryba má svůj rodokmen. Mimochodem, na spoustě rybníků mají ty lidi, nebo ty vlastníci, nebo provozovatelé těchto revírů, mají i fotky. Vy tam se s tou fotkou. A to samý se dá stáhnout z webu. Teď se vás děti zeptám, co si myslíte, že takový kapr žere? Řekli jsme si, že je všežravec. Co žere? Čím se živí? Žížaly. Třeba. To je, ano, žížala je přirozená potrava. Tobiku, řekni nám něco o tom. Na co si myslíš, že chytneš kapra? Na housku, na rohlík. Ano, ano. Na bojlíz. Milane, na co ještě? Nevím. Na popku. Chytneš ho na cpitku? Ne. No, někdy jo, ale samozřejmě ne. Jinak, tím to, že jsem říkal, že je všežravec, znamená, že ten kapr se přizpůsobí daný lokalitě. Kapři, který jsou v rybníku, žerou trošku něco jiného, než ty, co jsou v nějaký proudné vodě nebo rychle proudné vodě. Každý ten kapr se takzvaně aklimatizuje svému přirozenému prostředí. To znamená, že žere, co tam je. Za mých mladých let, a to už je hodně dávno, jsme chytali kapry na kolínka, chytali jsme je na kroupry, chytali jsme je na hrách a tím jsme museli vždycky vnadit. Ten hrách, já si pamatuju, že můj děda, to jsem byl takhle malej, jako vy asi, ten hrách celý týden máčel ve vodě a když jsme šli na ryby, tak pod něm škrtnul, uvedl ho do varu, ale tak, aby neprask, ale aby byl měkký, protože kdyby se ta ryba, ten kapr tím hrachem napral, nažral a úplně si nadspal bříško, to znamená, že bychom mu mohli ublížit. Takže děda věděl, že ten hrášek musí držet na háčku, ale nesmí být tvrdý. Každá luštěnina, kterou nadíme, a jsou to kukuřice, řepka, konopí, je dobrý namočit a dát jí tam trošku měkčí podobě, protože ta ryba nemá takzvanou záklopku. My dospělí, nebo vy děti, jíte a když už nemůžete, řeknete si dost. Ale ta ryba, když vidí hromadu kukuřice, tak žere, žere, žere a potom česky řeknu, jí bolí bříško. Ale vy tam pak přijdete a divíte se, když jste tam vysypali 40 kg kukuřice a pak se divíte, že ty ryby nežerou, protože oni ležejí a trávějí. A ta ryba má co dělat a tím, že nemá tu záklopku, jak říkám odborně, to znamená, že ta ryba si může poškodit bříško a nemusí jí být dobře. Teď se vás zeptám, Robine třeba, chytil jsi někdy nějakého kapra? Nebo jinak, zvedněte ruce, kdo chytil někdy kapra? Výborně, 4, dobrý. A kdo nechyt kapra? Většina. Takže dobrý. Nebojte, až budeme chodit k vodě, tak kapr je asi nejčastěji ulovená ryba. I když u nás, když to vemu a nebudeme se soustředit na to, tak nejčastěji bývá asi plotice nebo cej nebo ouklej. Záleží, na jaký vodě jdeme. Ale když cílíme na toho kapra, tak je to skutečně vodní prasátko. A takzvaný násaďáci, to jsou kapři, který rybářský svaz za peníze, které se vyberou z povolenek, si promění je v násadu a tu násadu nasype do té vody. A je jedno, jestli ty kapři jsou K1, K2, K3, K4, to už záleží na určitých vodách, na určitém hospodáři a tak dále. Ale důležitý je,
že za penízky, které oni vybrali, koupí ryby a nacpou zpátky do vody. A to znamená pro nás, že když my víme, že na určitý vodě ty kapři jsou, tak není takový problém je chytit. Samozřejmě musíme tomu všechno přizpůsobit. Nemůžeme sedět někde v proudu nebo v mělčině nebo někde, prostě se tomu kaprovi nelíbí. My už si musíme vytipovat místo, kde asi se tomu kaprovi bude líbit. Ale v dnešní době to takový problém není, protože třeba bojlízáři, to jsou takový ty kuličky, které tam cpou, nebo pelety, a tyhle bojlízáři krměj, a ten kapr, který jezdí třikrát denně kolem dokola toho rybníka, se zastaví na tom místě, kde je krmeno a žere. A pak samozřejmě ten úlovek toho kapra už není takový problém. O tom si budeme povídat dál a teď, protože jste doma a nemůžete chodit ven, a já vím, že vaši rodiče z vás už mají druhý Vánoce, už mají takzvanou ponorku. Takže děti, já vám dám za domácí úkol nakreslit vaši nejhezčí rybu, kterou si myslíte, že je. A je mi jedno, jestli to je sladkovodní nebo mořská. Ale prostě ryba, která se vám líbí, tak vemte. Někdo pastelku, někdo fix, někdo vodovky, je mi to fuk. A v dnešní době určitě víte, že existuje mobil. To už dneska ty děti mě překvapují, že ten mobil ovládají líp než my dospělí. Takže víte, že na tom mobilu existuje foťák. A pokud ten mobil nemáte, tak poprosíte tatínka nebo maminku. Nakreslíte rybu, uděláte cvak a vyfotíte ji. A buď, myslím, že si s tím poradíte, ale když ne, tak poprosíte tatínka a maminku, aby tu fotku, je jedno, jestli WhatsAppem, nebo Messengerem, nebo jako SMS-kou, je nám to úplně fuk, ale pošlete ji na naši adresu, která na konci bude, a my vyhodnotíme vaše obrázky. Ale slibujem vám všem, že všechny, který přijdou, na našich stránkách chytilismeryby.cz zveřejníme. A to znamená, že vy se můžete podívat na své fotky a ty tři nejlepší odměníme. Samozřejmě v dnešní době existují určitý zákony a my po vás nechceme, aby se nám podepisovali nebo něco. Stačí, když tam bude napsáno Honza, město Praha, 12 let. My si vás pak vytáhneme, vy budete vědět, že jste to vy, pošlete nám tu fotku a my vám pošlem cenu. Tak, to je za domácí úkol. Do příštího, protože budeme natáčet zase za 3 dny, příště si o tom ještě něco řekneme, ale do příštího vydání, když to řeknu, mimořádného, o kterém si budeme povídat, tak vám upřesním a ukážu vám první fotky, které nám přišly. A protože už jsem dlouho mluvil a vidím, že jste hladoví, tak vám dám teď 5 minut na svačinu. Takže si můžete vytáhnout svačiny. Sakra, ty maminky byly. A můžete se nasvačit. A za 5 minut se vám zase ozvu. No, rozluč se, no. No, já čekám. Můžeš. Takže děti, nezapomeňte nám poslat vaše obrázky. Určitě je všechny uvidíte na našich stránkách. My je zveřejníme, ale nezapomeňte na to. A dnešní díl, pokud se vám líbil, můžete se dívat na ten druhý, který budeme točit tak za 2, za 3 dny. A pro dnešek, ahoj. Petru zdar. Jsem u rybníka, tam, kde se anča svíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku, a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, po rybný sílek, a někdy dobrá návrada. Úlovek je na háku, bez kraze spod běráku, všude dobrá návrada.